důsledek samo o sobě, proč Erwin? Dobře, Vajte, můžeš do hry, prosím? Čekáme na tebe. Ano. Dobrý. Ty vole. A pro ty, ty méně chápavé, nebo respektive retardované, je to akorát vtip, který se tomu zasmějou. Gratuluju, máte IQ na bodu mrazu. Vajte, to akorát vytáčí. Vajte, jako přijde člověk, který se nedokáže zasmát sám sobě, je pro mě retardovaný. Pokud já se dokážu zasmát sám sobě... Jo, Vajte, jako, ty mě dá, se... prosím jenom. Podívej, jo, Vajte, prosím tě. Pak podívej, Vajte. Jo, fakt to. Kočinej, Vajte. Kluci, můžu? Vajte, já jsem se, vole, omluvil, vole, jo, bylo to dvakrát, vole, fakt jako... To je asi neumluvitelný. Hele, Chartere, můžeš pokračovat potom, až dá Vajte tým jedna. Vajte, prosím tě, dej tým jedna. V tomhle chaosu vidět, co se po mně chce, nevím. Tým jedna. Dobrý, vítej. Tak můžeme. Tak povídej, Chartere. Vím, že je to asi neumluvitelný, vole, pokud udělám dvakrát stejnou chybu, ale věřím tomu. Že lidi, kteří se tomu zasmáli, tak nemají IQ na bodu mrazu. Právě naopak proto, že jsem to udělal dvakrát, tak jim to přišlo vtipný. Já se nebojím o té situaci, že si to by třeba ta hra nezapla. Já mluvím o celku jako obecně. Ale ten celek byl založený na mě. Už jenom s tím Skypem. Tak protože jste si neřekli, kdo to založí, a zakladali to dva různí lidé. Proto se to buguje. Není to Microsoft. Je to těma debilama, co si myslí, že ten Skype bude reagovat tak, jak oni chtějí. No. Když si to skurvíte, tak se nedivte, že to Microsoft dosral. To je jednoduchý říct. Peťo... Hodit to na druhý. Tomu Peťo, se zasmíte. Peťo, no, blbost. Peťo, nerozčuluj se, prosím. A ti fakt o to prosím, ty vole. Nechci tam házet žádný argumenty, vole, já prostě tě o to prosím, nerozčiluj. Jako, je to zbytečný, vole, věřím tomu, že to dokážeme, vole, hrát, vole, úplně v klidu. To víš, že to zvládne. Na pána. Prstenů. To je pestenec si nechci. Vaše budova je dokončená. Uchyláku. Ti dám, uchylá. Budova je dokončená. Vaše budova je dokončená. To je pěkný. Tak to máš určitě elfy, to ten hlas poznám z té hry, hele. Jasně, že jo. Elfy mají, vaše budova je dokončena. Jsou největší budova. U elfů se nejlépe poznávají dělníci. Takový svítící kurve. A nejvíc se poznám já, vole. Pořád mluví? Jo. Oh, for fuck's sake. Zařídím se podle tebe. Tak dělej, potřebuji bojovníky. Kudy se dát? Ty vole, než mi tak. Tak kterého hrdinu bys mal postavit? Docela brzo se rozmýšlíš. Jak ti to nenapadlo, že tak na vysu 4, já kterého postavím. Jako milu, to já jsem taká zmusil. Musíme konat! To pojde samo za chvilku. Ach jo, volí. Ježiši, tahle mapa je, co to je, samo já už vím. Žádnej zelený kemp, žádný jízik. Vaše budova je dokončená. Jo, hned hráš, jo, od začátku. Fight má miličko, takže já si dávám range. Jsme připraveni zaútočit. A ne, nemrtvák by si asi těž dal. Ne, miličko. Good má modrý White, jo. Musíme konat. Dobrá kompilace. Kompilace čeho? Video tu z Ruska. Já a White. Nejlepší videa na YouTube. Kompilace vůbec. Top kvalita. Dělej. Bohyně souhlasí. Jsem tu?
a připravena. Jsem tu a připravena. Tady jsi připravená, koukej dolů ty krávu a bojuj. Dobrý pro tebe. Vaše budova je dokončena. Tak jo, budeme potřebovat další budovičku. A nepůjdeš to postavit, jo, bludičko. Dal jsem ti to jako rozkaz. Aha, já jsem to dal jako rozkaz, jsem to dal jako... Chápu. Syna ta. Za to skupat. Jako. Kudy se dáš? Really? Mám oči na stopkách. Musíme konat. Zařídím se to také. Mám oči na stopkách. Jsem tu. No, rychlejší, potřebujeme další budovu. Za bohyni! Taste my baby. Připrav se. Budeš trpět. Ne. Staníš se. Synata. Kudy se dát? Dobrý. Naznač mi cestu. Netřeba další věc. Důvěduj mým schopnostem. Synata. Kopředu! Bohyně souhlasí. Tak bylo ještě má. Výborně, dostali jsme levelíček. Vyrážíme! Ale nech toho, no. Nechám. Pivo jsem ti dal. Jo, to nebylo na mě, už jsem ti říkal, pivo ti. Ne, ne. Budova je dokončená, oči na stopkách. Fucking hell. Důvěřuj mým schopnostem. Hele, hele, kde se bojuje? Je. Nasraný stun. Idiot se tam bude vracet, bude 20 krát. Tak jo, my si konečně uděláme tady tu budovu, kterou jsem postřelil před 20 lety. Zdokonalení. Jsme připraveni zaútočit. Toši, kdyby někdo chtěl, tak můžeme to tady odemknout. Bohyně souhlasí. Já už jsem svoje mlátil. Jsem tu, jsem svůj důl, připravena a připravena. Já za chvilku vymlátím svůj a pak poprvé. Tak se podívám, co tam je, tak. Ty tam je zaštího. Poste, jak jim tam dojdem, ale tak můžem tam jít. Ok, děkuji. Já tam jdem pozdle, kým tam dojdem. Jsou tak silný, ale umíráme tady u čišnice. A dobrý, je to byl jenom ten silnej. No. Kudy se dát? Mě tak cípla. Nevadí. Pane nebezpečí. Jsme připraveni zaútočit. Káru první, jo. Mám oči. Dobrý. Jsem tu a připravena. A jen vyčelen. Netřeba dalších slov. Je připravená, je tu a připravená. No tak ještě ale jeho. Vyblhká, no. Super. Připraveni zaútočit. Kudy se dá? Tak jo, tak jo, tak jo, tak jo. Dobrý, chceš to? Dobře si to. Děkuji. Bude vadit, že to vymlátím tady? Ježaj sem, pojď sem rovno. Cože? Jo, jo, jdu. No, nevadí, ale nikdy bych chtěl dojít sem. Málo ty jeden, tohle. Tak to nemůžeš jít, jestli chceš. Já jdu k tobě, hele, tak se připojím. Fúha, dobré. Důvěřuj mým schopnostem. Mám oči na stopkách. Jsme připraveni zaútočit. Musíme Zhulin konat. Bude pomstěn, jo? Zhulenej no, bude. Jo, Zhulenej bude pomstěn. Zober si tu knižku, ty, to já si nepotřebuji až tak velmi. Musíme konat. Ringo Protection. Zhulenec bude pomstěn. Cink se? No. A jen to si zober, jo, to mě je na hovno, to je lepší pro tebe. Já jsem vrátil. Já jsem díku, jo? Jo. Mám oči na stopkách. Tak ty ho vyhříš, vylídneš, já to chci. Tak dík. Pohodě. Dík Poláku. Jesusmarja. Teď to musím dělat healery. No co teraz, co teraz? Levelík od dnes, ho Galvič. Až tam blink regenerace, když jsou vem. Počkej, pojď sem, snižte. To bylo dlouho spíše dopadlo. Nevím. Co jsi chtěl dát, díky. Bohyně souhlasí. Nebylo to reagovat, jo, doufám, tak že, tak to, tak že to přejde. Koho co přišlo? Někdo píše zase bole po Skypeu, že? No. Někdo se velmi vytěšuje. Jsem to nemutnul, ty vole. What the f... Kde mám tu bludičku? Aha.
Ježíš, sama inteligence. Fuck. Asi je to má, musíš říct tu inteligenci, ale. Ej, můžu se si... pod jednou vardu, aby jsme vyhlovali jednotky? Cože, jo, aha, to je dobrý nápad. Je málo dřeva. Takže ty moje jsou tak nadimidovaný, že... Výzkum dokončen. Důvěřuj mým schopnostem. Mám oči dokončen. No, tak co to tu je? Pičaviny. Jsme připraveni zaútočit. Vyváření. Boss, který jsem? Tree of Life. Jo, jdeme. Dobro. Tak dobrý, právě nevýlovaný. Takže bychom to zkusili? Zkusíme to tady? Tak jo, já jsem se toto už to vyčistíme, jak je to mezi námi. Oj, shit, tak jo. No to vyčistíme, potom odmějme se jenom kam chceš. Tak tam, oni by se žrali normálně putme na to. To spravíme. Crossbow jmenou bychom dal neprav. Zkuste tam nějakou hodně, chtěl by se tam testali ty. Já tam hodně lučišnic, ale... Tak se k tomu nemůžu postavit. Tak vyjímají nové rejšty, jestli dobrý, tam máš Ogre Strength, to si zaber. A je to na Vita, je to asi lepší. Tady je to Rickovi, on má větší damage. Chceš něco? O, tady je něco na... Životy. Chceš životy? Jaké životy? Čo je to problémy s leteckýma, tak na to mám řešení. 105 života to přidává. No tak, ty máš jenom učištice, takže s leteckýma tohle nebudou. No ale podívej, budu mít... Ještě takhle. Bude lepší. Ale oni pak neútočej, že jo? Neútočej na letecký, jakoby normálně. Když nemají lučišnice, tak útočí jenom na letecký. A když mají lučišnice, tak i na pozemský. Jo. A... Chceš tu scroll? Ale když jakoby... Já tady nemám útoč ten speciální. Když na nich není lučišnice, tak dávají docela mrdý damageům leteckým jednotkou. Jo. Tak, jestli se to zatím... Aho. Ahoj, postíku. Ahoj. Aho. Dobrý, co nemám? Já bych to ještě tady udělal, ne? Netřeba dalších slov. No, koukám, že bude tady tak vláda. Bude vládnoucí. Teda, já už mám loufka. Aj shit, já mám loof unkeep, jak je to možný? Se mi nelíbí. A už takový, z toho si nezadělaj. No to já nechci loof unkeep. Důvěřuj mým schopnostem. Sakra! Co? Hele! To mi dala dva jednotky, jak čura. Chuvá, si to bekní, no. Co je zle. To je málo. Radši moc ne to, neprovokujte. Já jdu přes tu love unkeep a je to. Jedno love unkeep. Jo, běžím. Musíme konat. Jo, červenej smradil. Vyrážíme! Bacha. Důvěřujeme něco. A se kvapí někdy přijde, nebo? Hele, bak. Já musím jít s archerkama. Domluvíte aspoň, když už to půjde. Musíme konat. No rýchlo, sa ty krávo. Páda, že bych si měl taky připojit, jo. Děkuju. No. Už dávno měl. Tak ty jsi nechtěl, já jsem se ptal, že jo.
Tak našem... Já jsem musel to portovat. Kurva, jak legraci zaměstnání. Dobrý, když jsem přišel armádu, ale... Armáda mi chcípla, ale nevadí. Tam se horší věci. Ještě mám toho koprachom, ty lidi, co posral. Ty vole, Dick poslal dva orky. Jako fakt. Jsem tam někde potáhl. Když jsem nepovedal. Kolik se nejde zabil? Archo, pro Jinku, jsem dal soutěž všechny dělníky, co stížili zlato a asi čtyři stížili dřevo. No až jsem to vůbec všiml, tak... Tak to bude nějaký letecký. On má letecký, nebo co? No jo, se tady s tím... To je takovej zabugovaný hrubý rád. Přišel náš čas našich spojenců. Přišel náš čas. A to se mi teďka udělal. Dick jede jenom letecký. Nejde jenom letecký. Zhůru do oba. Světlo zelený je taky letecký. Jsme připraveni zaútočit. Vyrážíme! Zařídím se podle tebe. Jsi na tahu. Building complete. Mám tady taky jednoho, který mi ničí budíčky. To je lepší. Toho neviditelného kripla. Můžeme mít jiná osoba. Dej, až se napiju ze studny. Dobrý, no to je sabotér. Docela kvalitní. Ale dobře to dělá. Jako... No jo, no. Ale já už... To rychlejše stávalo. Já už se znovu jako takhle... Poniží to nechám, ale dobře. Jsem tu a připravena. Vstávajte. Dobrý. Já nejsem tvoje Iris, že jo? No, nevadí. Chce někdo dřevo, mám litra. No, hodilo by se. Musíme konat. Čekej. Kopředu! Já mám dřeva málo. Takový zarypovaný. Jak jsem předpokládal, naznač mi si na tahu. Tak jo, kdože to chtěl to dřevo? Archa. Já chci. Děkuju. Dělo to docela hodně. Ok. No fix. A krásný upgrade. Dám lambert. Pizducho. Tam není možnost stavět. Tady by někdo stovku dřeva. Naznač mi cestu. Čeho? Stovku dřeva. Já ti stovka. Pošlu. Netřeba dalších slov. To je drahé. Kudy se dát? Super, dík. Přišel náš čas. Mám oči na stavu. Zařídím se podle tebe. Pořád. Potřebuješ nějaký dřevo, Vajte? Vaše budova je dokončena. Musíme kudy se Kosta se připraví na útok letecký. Kosta. Ak by mě někdo mohl poslat dřevo, tak by jsem byl neskutečně šťastný. A kam to potřebuješ? Kam? Samé... Somky samé, keby si mi mohl poslat nějaké drevo, jaké je, si díky. Pomohlo? Tak, rychlo vás. Oko. A... Těba, šup. Ale máš tam... Toho vemenátora. Hele. Mají letecký, jo? Jo. Mají tady. Tak já to trošku... Já si udělám víc hypogryfů. Naši bojovníci zaútočili na nepřítele. Počkej, tady je nepřítel. No. Carter. Jak to, že ho vidím? Já myslím, že to není nepřítel. Nic snadšího. Archo? Ano. Drž se. Jo, vidím. Přišel náš čas. Tak, Gavi. No, co asi? Ale koupni se dolů. Bacha, posta, dívej. Čekám na tebe. Chceš tam jíst? Archo, tam to napíšla. Netřeba dalších slov. Pořád. Nic nesčího. Netřeba dalších slov. Jsme připraveni zaútočit.
Kartra máš je v base, ty vole. Mhm. A armáda ti pochoduje furt stejným směrem, zajímavý. Postavte více měsíční sluny. Já nemůžu být na dvou místech naraz, jako. Přišel náš čas. Aha, super. Zhůru do oblak. Další doba týden. To zatím dělám, co můžu. Ježiš, má jaký se upgrade, ne? A já jsem tady trošku naposil. Bratře, to měla být výzorná četa? To byla četa, která byla... zničená hlavně. Jaj, už to to bude. Vajte, už to k něco jít. Oh, White, tak to je hezký. To je úplně lag. To je zase lag, co to je. Plný bubák. Čo má furt ten malo dreva ťaště? Vzduchy. No, super. Ale proč to se za UDF, jako já ti tady nemůžu být všude, protože i Carter potřeba helpa. More lumber is required. To be new. Díko, počkej. Really? Už to nežává. Tak tady byl vaj. Ten zadní je ten pravej. Ten zadní. Kde by došlo leda slepým, ty vole. Ježiš, je, tak já tady ještě mezi tím... Au. Já ještě mezi tím dělám jiný věci, vole, než se stará moje okolo. Ty vole, to je otrava. Já tady udělám menší scouting. Ty otravo jeden, jsi mi zničil moju balistu. Už tak jsem udělal menší scout. Dobrá. To je pěkné, ach jo. Posle, ty si najímáš jednotky. Co? Ty si najímáš jednotky. Jo, ne. Co to je, jak se to dělá? Bys to udělal, jak jinak bys se na to. Čekám na tebe. Přišel náš čas. Čekám na tebe. Kdyby si vzal toho trojího lékaře. Ty vole, lučišnice střílejte, že to trvá. Vaše budova je dokončena. A jo, Goldmine, no. Zlatý důl se zřítil. Joch, jo. Tak něco dělejte, ty. Vaše budova je dokončena. No jak bude, aha. No, zás, no. Vole. Ti utačí. No, ty chceš tam postavit, ty si nevšimneš na vlastním území. Ale já to vidím do piči, vole. Teď já se nemůžu prvát se všema leteckýma, co tady mají, jo. Tak já, tyhle, to je jasný, ale nemusíš tady povědět řvát, kurva. Karakter má v bejšce zase nepřátelé. Já nezvu, pod informuju. Zvyšuješ hlas. No, kde se dá? Přišel náš čas, čekáme. Takže nemůže být všude. Výzkum dokončen. White. Tady. Jde ti nahoru. Tam pošlám na hrdinu, pro jistotu posta, keby něco. Teď.
chtěl. Jsem si udělal základní obranu. Hele, hele, hele. Jak je mě post, jak je mě post. Kudy se dát? Musíme konat. Kudy se dát? Bacha, jde ti dozadu post. Připrav se. Naši bojovníci zaútočili na nepřítele. Důvěřuj mým schopnostem. Čekám na tebe. Musíme konat. Slaté místo mám. Vyrážíme! Město našich spojenců potřebuje pomoc. Přišel náš čas. Udeřit! Čekám na tebe. Mám oči na slunce. Za bohyni! Tady! Ty vole, díku, kam jdeš? Ty vole, ty jsi... Co je? Nic. Retardér, retardér. Celou dobu jste si toho hrdě nevšimli, hoši. Ještě že tak. Jak jsem předpoklad, čeká na tebe. Přišel náš čas, jsi na tahu. Kdo učíš něco? Z hůru do oblak. Přišel náš čas. Na tahu. Čekám na tebe. Drž se. Důvěřuj mým schopnost. Naznač mi cestu. Nic nadšího. Přišel náš čas. Čekám přišel na náš čas. Mám oči na stopkách. Když tam nemohl bys to vytáhnout nebo? Kopředu! Já to tahám. Důvěřuj mým schopnostem. Jak jsem předpokládal. No hele. Bohyně souhlasí. Musíme konat. Máš někde za trošku? Já tam jdu. Bakujte, bakujte, bakujte! Vzadu! Nebakujte, prečo? Jo, dobrý, no ne jako k mý hrdince třeba. Jo. No. Au. Musíme konat! Vyrážíme! Popředu! No, výborně. Jsme připraveni zaútočit. Já bych se možná šel kouknout. Děkuji na zoubek. Jdem, jdem. Mám oči na stopě. Díkujte tam. Bohyně souhlasí. Jenom bacha na letecký, jo? Jeden z nich má letecký. To je light. Jak jsem předpokládal. Kdybyste je někde měli, tak mi řekněte, jo, ty letecký. Vyrážíme! Já se o ně postarám. Musíme konat! Jak jsem předpokládal. Kopředu! Pičo, ty zhajzle! Jak jsem předpokládal. Ašo! Vyrážíme! Super. Cípneš. Díku. Mám no. Oči na stopkách. Nevidíš Ježíš někde... Mária, co to tam je? Bohyně souhlasí. Nevidíš někde toho mýho shadea, ty vole? Koho? Aha. Tady jede. Ale co tady? To toho už vidím. To je boj, o tady to. Ne, to jsem jenom koukal. Jak si jsem dělal asi prdel. Post. Post. Sakra, zase je tady tenhle stane. Kámy. Co je, mama? Já teď mi hlíče. Já jsem dal fokus na tebe, vole, abych to nemusel vládat. Ty vole, postane, ty špiči. Musíme konat. Co mi tam krvě manu, ty vole, který pičuješ to? Ti, já mám spellbreaky. Mám oči na stopkách. Musíme konat. Na to miliardy běží, když tak. Musíme konat. Takže jsi dal tačí už. To je v piči, to je v piči, to je v piči. Musíš mít nějakou jízdu schovanou. Když přitáhne katapulty, tak po ní startuje, zjistíš mu co. Důvěřuj mým schopnostem.
Jsme připraveni zaútočit. Vaše budova je do vaše budova je dokončena. Čeká na se. Hůru do oblaku. Vaše budova je dokončena. Nic snadšího. Z hůru do oblak. Nic snadšího. Město na to zaútočilo. Já si myslím, že bez katapulty je to dobrý nápad. Co? Máš lutinu? Zhůru do oblaku. Já. Je do piči. Mám. Vydrž. Je to jinak budovy. Jo, ale právě. Já ti půjilo a během to, můžu to použít. Ale mě nezautočí někdo letecky náhodou. Postavte více měsíčních studní. No. Jo, bojte se tam snaží, vole, blase. Kde? Já se snažím všude, to je ten problém. A jde. Čekám na tebe. Přišel náš čas. No, super, ale je to mrdá. Tady to jsou dobrý hypogryfové. Sundám z nich lučišnice a oni vysekají během chvíle, pak je zase nahoru. Jsem ti to říkal hnedka za začátku. No proto jsem je taky dělal. Synata. Jsme připraveni zaútočit. Prostě řeknu ti to takhle, až tě totálně zničí ligu i já, protože to nezastavíme, to bude 13-4. Ale zezadu. Naši bojovníci zaútočili na nepřítele. Kudy se dát? Jsi na tahu. Důvěřuj mi, schopnosti. Vlastně, prostě ty už jsi skončil, ty už to nemáš kde jak začít, že? Musíme konat. A konat. Vyšilo mě. Klidu, míru, porážka přijatelů. No ne, no tak počkej, já myslím, že ještě budete hrát. Že to nedělíte. My jsme to prohráli. No to jo, ale tak jsem myslel, nebo to ti mám počkat těch 10 minut, to mám počkat těch 10 minut na to, abych se dozvěděl stejný výsledek. No já vím, že jste prohráli, já myslel, že třeba ještě bude zajímavý, jak dobývat třeba Cartera nebo takhle. Nebo myslíš, že to nebude zajímavý Cartera? Nevím. Tak měl jsem je přišel zajímavý době postav, to jsem viděl ty turety, tak jsem hned. Jako, každopádně to bolí, vole, no, ale... Jako zkouším se aspoň jako, no, tak by lefnul, no, tak výborný. Já ještě řekni, že to je moje chyba. Já neříkám, že, rozhodně neříkám, že to je tvoje chyba, ale to... Ale tak, že jsi lívnul ty, jako, určitě není tvoje chyba. Jako je zbytečný to ale... potom... Je zbytečný potom... Já jsem někdo to zdržoval ten konec, že? Bohyně souhlasí. Je zbytečný to potom bránit, no. Jak jsem předpokládal. Pak na jeden, padnou všichni, jo. 4-3, tyhle, to je předemesný význam, jako, té hry. Tvoje galvy, kdy jsi vzal toho? Jo, to jsi vyvolal, jo? Mhm. Co? Protože jsem si s váma hrál já, vy jste si zhráli s celým mým týmem, takže to vyjde tak na stejný. Já to livnout nemůžu, protože by se to vyplo. Naznač mi cestu. Netřeba dalších slov. Carter taky už. Přišel náš čas. Těch 10 minut radši věnuju něčemu jiným, co vím, že má ale smysl. Ale tak jako je pravda, tak klidně to můžete lívnout, jako už se nic neděje, už to stejně dva lívli. Jo. Když budete chtít, tak můžete lívnout. Když budete chtít to dohrát, dohrajte. Já jsem měl už jenom zajímavé konečné výsledky, kdo byl nejlepší. Můžete zdržovat, a potom můžete znát jako porážku a hrát něco efektivnějšího a užít svůj čas něčemu užitečnějšímu, než čekat na to. To se stejně stane. Tak jako hraní her, vole, určitě není, vole, čas, který bys nějakým způsobem jako užitkoval. No však neříkám, můžeš využít no, čas efektivně, nemusíš ho zároveň využít. To zabavit čas, když třeba. A když hraješ s lidma, tak určitě to zase pokecáš, je to přitom větší zábava, než hrát určitě sám nějakou důvod. Tak ono, to ti podnebrání těch 10 minut využít na něco mnohem užitečnější. To jo. Jenomže časem se stane tohle stop závislost, vole. Co? Efektivní využívání z toho času? To si můžeš jako zaštit, vole. Ne, to hraní. To hraní se stane závislostí. Jo. A co není závislost dneska?
práci máš taky závislost, na který musíš, protože potřebuješ peníze. No jsi závislý ale na penězích. No, no práci, v podstatě i na práci. No, v podstatě. Závislý jsi nějaký slíp. Ne, vždycky to tak musí fungovat. Stačí, když uděláš nějaký no, projekt, nebo jsi na prdele, nebo jsi člověk dělat, není, ale... Každý člověk je závislý. Otázka no? Je. Já tady čekám, až tady vole, až tady vole padne slupku de facto. Přišel na... Ne, prosím, ne. Jako jo, já se tomu zasluhuji. A jako de facto, ty vole, má synka práci. No jo, a to se vyplatí. De facto to slovo, de facto tam... Vážně. Parker, můžeš mi de facto říct v čem přesně? Tě má všechno pravdu? No. V systému závislosti. Pokud vím, tak ten to nerozebíral jako první tu závislost, ale nikdo. Nikdo závisí na alkoholu, zase třeba nikdo na cigárách. To jsou všechno závislosti. Na sexu, na všem možným. Třeba taková nymfomanka ta sex prostě potřebuje. Třeba já jsem závislý na všech těch. Půjdu do oblast. Čekám na tebe. Kdo píše po Skypeu, že by bylo a někdo ozvat. Tadá, ahoj. Jo. První Slovák. No, druhý Slovák. Teďka je Shandy. Dá se co robíme. Pomno. Tak tomu přesně napíš, jo? Ne. Jo, synka zkazuje, že hovno. To můžu napsat. Přišel náš čas. Synata. Drž se. Zlatý důl se zřítil. Zlatý důl se zřítil, no, tak tedy. Až teď? Já jsem během té krátké doby vytěžil dva. Já jsem mal to jak prase, ty vole, na čem to bylo. Já jsem chtěl vytěžil. Tak já jsem posílal, no to jsem mohl, jo. Mal tolko goldů a žádné drevo, strašné. No jasně, no, právě po mně nikdo moc nešel, takže já jsem si to tam jako chtěl rozvíjet ohledně inkamu a posílat, takže... Pak tam bude vždycky přijít ten cripple, vole, Galviovi. Tady by bylo docela zajímavý free for all. Všichni proti všem. Carter? No, to je no. Asi bys třeba sešel proti útok, když měl tolik inkamu. Místo toho posílat. No nic, mějte se. Uvidíme se zase u nějaký... Ty, Vojte, jako já... Ne, mě to přišlo, já to nemyslím jak urážlivě, jenom prostě taková... Já to tak jako taky...